Ve Slávii hrál svého času důležitou roli i Jan Nezmar v pozici sportovního ředitele. Ten o tobě jednou řekl, že jsi blbej, jak daleko vidíš. Teď zase i na Nezmara trošku vyplavaly nějaké nepříjemnosti, neúplně optimální, že byl v kontaktu s Berbrem. Tak jaký jsou tvoje vztahy s Nezmarem? Tak já vím, že se říká, že řekl tohle, ale já s Nezmičem jsem měl jako fantastický vztah. Jako. My jsme byli dennodenně v kontaktu, všechny, dá se říct, jako důležité věci v Liberci jsme řešili spolu. Vlastně on byl můj, dá se říct, patron. Všechno jsme řešili spolu, on mi ze vším hrozně pomáhal. A tohle to se tenkrát řeklo, samozřejmě to reagoval, protože byli naštvaný, že jsem den před zápasem odešel z tréninku. Ale tady chci uvést taky jedno na pravou míru. Oni řekli, že jsem nepřistoupil ke zranění tak, jak jsem měl. Jenomže tam to vzniklo úplně jinak. To byl předzápasový trénink, kdy vykopnul Brejte balón a mě to spadlo na hlavu a zkousnul jsem a ulomil se mi zub. A já jsem se zeptal, kdo to byl, samozřejmě někdo neodpověděl, no tak já jsem taky impulzivní, že jsem je poslal někam. Šel jsem z tréninku a jel jsem k zubaři. Samozřejmě přijel jsem doma domů, vyspal jsem se, ráno přijdu na přípravu, všechno v pohodě, oběd, všechno v pořádku celou dobu. Pak jdu do kabiny a měl jsem tam dres na místě. A nikdo mi nic neřekl, nebyl jsem prostě v nominaci. No, tak mě to vytočilo, napsal jsem na Instagram prostě, že je to ubohý, no a samozřejmě to byli potom naštvaný, tak řekl tohle, ale jinak jako my jsme spolu žádný problém nikdy neměli. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.